stole půlpátý, sundali kravaty, tlačili po krvi a nebylo to poprvý. A tam líkli ebeni a rukou měli hole, mláčili nás do holení, to bolelo ty vole. A my hrůzou spocený jako májovej průvod, do dneška to nevíme, jakej že měli důvod. To trochu přeženem a pak to nejde vrátit. Vysta kauza s ebenem navždy nám budou platit. A naše zpráva tisková, co se tý kauzy týče, o nic nešlo, prosím vás, měli jen delší tyče. Pak tam líkli ebeni a